Tak jo, nazdar parto, já vás vítám u dalšího neohlášeného streamu, tentokrát ze hry Hand of Fate. Dáme si pěkně Endless modeček. A to proto, že jsem dlouho tuhle hru nehrál, tak nejdřív musím vyzkoušet, zda mi to vůbec půjde. A zda se ještě budu vůbec chytat, když já vůbec už nevím, jak se to hrálo. Ale mám touhu objevovat nové karty a nové možnosti této hry. A budu doufat taky, že to dneska poběží tak, jak má, protože Steam je díky letnímu výprodeji, který právě začal, značně přetížen. Nazdar, Maximusy. Doufám, že se ti dnešní hra bude líbit. Takže, já to hnedka odpálím z kraje. Necháme si asi ten Adventure mod, protože moc dobře víme, že když jsme si dávali tenkrát ten úplně nejjednodušší mod, tak to bylo takový jako rybí. To bych tady hrál asi do nekonečna. Ale Adventure už je samozřejmě docela hard. No tohle to bych asi v životě nedal. Úplně v životě ne. No a to tady jsou. Ježišmarja, tady je takových věcí. Že bychom to zkusili dneska na hard. No. Momentík. To, mně to nepřijde zatím jako dobrý. Necháme si tady zatím jenom Adventure, protože i tak to bude těžký. Jako pijase, to vám dneska zaručuju. Takže. Já se tady na to dívám, zda všechno funguje tak, jak má. Doufám, že ano. Pokud byste hru slyšeli moc, nebo málo, tak pojďme. Dead Cells moc neslevili. A ještě jsem nekoukal, protože jak říkám, u mě je to dost na prd, protože to nějakým způsobem ještě úplně nejede. Takže já to odpálím, toho bych se nebál. On mi hned na začátku něco nadělí. Tohle se mi líbí, plus jedna healed za každý bles. Teď jde ještě o to, abych dostal nějaký ten bles. Critical strike. Dobře. No a můžeme vyrazit na naši cestičku blízkavou, doufám. Šup a jedem. Hned na začátku river, doufám, že spadnu dolů. A budu hned smutnější o mnoho víc. Tak pojďme. Beru první. Yes. Bylo to pade na pade. Jsem rád, že se to povedlo. Bohužel mi nenakulil vůbec nic nového, shit. Hele, prosím tě, Dead Cells, no tak je to novinka, tak oni to jako za o tolik nezlevněj, navíc to stojí jenom 15 Eček. Osobně jsem doufal, že to dají aspoň za 10. Myslím si, že ta hra za 270 korun, nebo za 3, i za 300 to stojí, protože... No, pojďme si vybrat, to je jak z bláta do louže, takže si úplně v pohodě to nechám. Co jsem to chtěl říct? Jo, myslím si, že fakt jako ty autoři na to makají, strávíš nad tím hromadu času a bude tam dodatečný obsah, takže za ty prachy to opravdu stojí. Já bych do toho šel klidně pídovi bez slevy, ale chápu, že jsi čekal třeba i něco víc. Já si myslím, že je to hodně nová hra, tak proto do toho nechtěli jít. Tak já si musím zjistit, jak se to vlastně hrálo. Já nemám štít, takže nemůžu používat krytí, což je samozřejmě pro mě nepříjemnost. Nebal bych se říct zlá nepěkná věc, takže si dáme... Aj! Takže si tady trošku zahrajeme na Dark Souls. Tak, úskok. Jste pomalý, Yoshi. A budu chtít štít, chci nějaký štít! To bylo lehký. Připravte někoho těžšího. Mimochodem, Hand of Fate 2 je již prý na cestě. Tak se na to zvědaví, jak dlouho to bude trvat. Kolik to bude stát? Já bych si samozřejmě něco vzal. Tak. Scavenger's Cap a Hate's Fooly. Takže já bych si vzal asi Scavengera, že? Že vždycky, když dostanu jídlo, tak dostanu ještě 45% navíc. A to chcete, protože v této hře většinou umírám co? Umírám hlady. No tak to je ale excelentní. Vezmu si 5. Dobře.
No tak to asi samozřejmě pro charitku. Trošku něco obětujeme na začátku a třeba dostaneme něco... Něco do začátku, pěkně. Tak pojď, charity 5. Jaký ten token na val? Výborně, výborně. No dám mu samozřejmě jídlo. Bych byl blbej, kdybych mu nedal. 20 jídla mu můžu dát. No za ten token jo, akorát asi brzo skončíme teda. Tady není totiž žádný obchod. Takže na kul... Jo, musíme to trefit, musíme to trefit. Já chci ten token. Pojď. Yes. Blessing card a máme i tokena. Ten jsem chtěl. Pak když tak rozjedeme novou hru, jakmile mám takovouhle šanci získat token hned na začátku hry, tak bych byl samozřejmě hloupej, kdybych si ho nevzal. Bohužel zřejmě zemřem. Sakra! Zase hlady. Tak si ještě zabojujeme, ale zas na druhou stranu, takže to nebude až tak špatný. Nazdar Martunusy, ahoj Pájo, nazdar Míro. O co jde v této hře? To si hned vysvětlíme, když už jsme se tady takhle sešli v hojnějším počtu. Jde o to, že bojuješ de facto s panem vykladačem osudu. On ti vykládá karty, skládá ti z nich vlastně dungeon. Nějaké to dobrodružství, je to takový dračáček trošku. Řekněme. A ty potom se snažíš dojít do konce každého patra. Jakmile dokončíš patro, on ti rozdá nové karty, udělá ti novou cestu, nový dungeon a takhle pokračuješ dál. Má to jak story mod, který už jsem skoro došel, tak i tento endless mod, takže vlastně ti vykládá čím dál těžší a těžší patra. Ty jdeš proti těžším a těžším bojovníkům. A takhle to chodí. Získáváš equipy, Forbidden Armor, vypadá dobře, ale jste potom imunní vůči jakýmukoliv healu, takže to zas není jako tak úplně dobrá nabídka. To si tady musíte dávat totiž vždycky bacha v té hře, protože to není jako úplně fajn. Tudíž, co uděláme? Mám si ho vzít nebo ne? Ne. Vezmu si každopádně 5 jídla, jo, nezemřem úplně hlady. A armoury. Tak, budem si moc vybrat. Co vlastně chci. Tak. Jdeme do toho dalšího patra a ukážem si, jak nám tady rozdá. Samozřejmě nový dungeon. Po každého dělá jiný. A zapomněl jsem říct, že po každém patře, který v Endless modu dokončíte, vám tenhle ten zmetek s kamennou tváří dá nějaké prokletí. Vždycky hodně záleží, jaké chytnete prokletí. Přidávám nepřátelé, což udělal teď. A pozor, teď to přijde. Ztrácím jedno jídlo, to je, řekněme, ještě pohodička. Už jsem od něj dostal prokletí, že jsem ztrácel jídlo každý tah, takže jakmile vám vlevo dojde jídlo, vlevo dole nad hiltem, začne vám to žrát zdraví, pak umřete hlady, což je nejpotupnější smrt v této hře. Ano, ano, Kony, nazdárek, tahle hra, tu už jsem dlouho nehrál. A tohle je opravdu super hra, když jste doma takhle jako sami, máte chuť si čas jen tak něco jako pinknout, tak mně tohle přijde jako úplně ultimátní záležitost. Hlavně v tom, kolik těch karet tam na výběr je, vy si pak můžete vlastně skládat i balíčky a tím pádem i ovlivňujete, jaké on vám vystaví vlastně dungeony, takže si můžete i trošku ovlivňovat ten příběh i vy. Takže já se samozřejmě podívám po Metallic Oru, protože pokud bych po cestě našel, jak ono se to jmenuje, Heaven's Forge, jak to přeložit, nebeskou kovárnu, tak jakmile bych našel nebeskou kovárnu, tak mi z toho ukovají nějakou tu hezkou zbraň. Bohužel, štěstí mi nepřálo. A treasure chestka, vyplatilo se odskočit si takhle jako na kousek. Avšak musíme dosáhnout na čestku, což je pade na pade, takže pojďme sledovat pozorně. Beru první. Yes, vyšlo to. Ale pozor.
Procházíme. Halo? A teď určitě ta trzeň česká bude ještě, jak se tomu říká, zapastěvaná. Jsem chtěl říct prokletá, ale zkusíme ji otevřít. Tak 75 na 25 je dobrá volba. Teď jsem to ale absolutně nestíhal, takže doufám, že výborně. Uf. 4 karty, tyjo, on je na mě nějaký hodnej, tyjo, to přijde teďka nějaký strašný kákoš. 40 goldů, jo. 30 goldů. Já umřu hlady, to vám povídám. Tolikhle peněz jsem snad v životě neměl v téhle hře. Teď už určitě umřu hlady. Aj, šajze. To je úplně nová karta, kterou jsem nikdy neviděl, nevím, o co půjde. Meet the Hidebringer. Jak byste to přeložili? Setkání s kým? Nejvyšším kým? Co je Binder? Jako slepcem? Ne, to by byl Blinder. Ale hrajeme o token, to znamená, jsem zvědav, co po mně bude chtít samozřejmě. Jediná nevýhoda téhle hry, že ji ještě nikdo nepřeložil do češtiny, je tam asi spousta textů a žádnému amatérskému nadšenci se do toho nechtělo. Kdyby tohle bylo v češtině, já se asi zblázním. No určitě, Míro, v dobách, kdy jsem hrával Darkest Dungeon, tak jsem hrál i Hand of Fate a občas mě Hand of Fate vytočil natolik, že i Darkest Dungeon se zdál velká pohodička oproti tomu. Jenže tady prostě hraje ještě roli ta karetní náhoda, takže tady je to občas tak strašně nespravedlivý, že to úplně si nedokážete představit. Takže budu muset porazit nějaký monstra, to mě až tak nevadí. Tohle by se ještě relativně dalo zvládnout, jestli to je 5 kousků, tak to asi ještě jako dáme. To ještě dáme. Ale je to poměrně malá aréna, takže to bude trošku i oštítování. Uvidíme. Pojďme to vyzkoušet. Ajaj, je tady šípák. Šípáci hlupáci, jak se říká. To je přesně to, co jsem nechtěl, aby se stalo. Je potřeba si vybrat takhle jako trošku si je rozmělnit. Zab ho. Vykrýt, ano. Tady je strašně super v téhle hře. Ten vykrývací systém. Kdy na jednoho útočíte, pak použijete úskok. Protočíte se tak jako hezky okolo druhého nepřítele a valíte to do nich jak hluchý dobra. A samozřejmě není nic lepšího, než když vrátíte díku zpátky nepříteli. Tak, tak, tak. Šup. Bum, bum. A tak tohle jsem nestihnul. Ty, já mám reflexy dneska mrtvýho koně zas. Tak, teď si je rozeberu jednoho po druhém. Tak, chlapče, ty končíš. Dobrý den. Yes, tyhle dorážičky jsou excelentní a hlavně efektní. Děkuju za účast. Bez ztráty kytičky až na tu střelu do prsou. Dostal jsem token, no tak to je výborný. 2 tokeny během jedné návštěvy Endless Dungeonu. Není to skvělé? Je to skvělé, dámy a pánové. Tak, teď jde o to, jestli tady náhodou není obchod. Bohužel je tady paní, která po mně bude chtít taky jídlo. A já už mám poslední jídlo, takže to bohužel paní. Já bohužel nemám jídlo, ženo. Teď mi totiž opravdu došlo a teď už mě to bude ubírat zdraví. A já jenom doufám, opravdu doufám, že tady narazíme na obchodníka. Jestli ne, tak to je konec. To je konec! Nazdar Patriku! Kdybyste chtěli vědět, jak se hraje Hand of Fate, tak Patrik je jeden z nejlepších borců. Vyšší svazovač? No, vidíš. Je to tak, no, já prostě... Ta čeština v téhle, nebo čeština, angličtina v téhle hře není rozhodně jednoduchá. Já teda nejsem moc dobrý angličtina, ani normálně, ale... Ha, jo, super obchod, jedem! Nepřemýšlím vůbec kam. Chci hned obchod. Jinak tady umřu. Takže pojďme do obchodu. Doufám, že mě ještě nenapadnou banditi. To se vám taky občas může stát.
že je to past třeba. Moc nekecej, hochu. Who is the true creator? Takže já rozhodně chci jídlo. 10 jídla za 30. Beru dvakrát. Děkuji. Podívám se, jestli tady mají samozřejmě i něco pro mě, co by se mi moc líbilo. Tak mě by se samozřejmě líbil neskutečně tento nádherný sekáček. Protože pokud půjdu proti krysákům, tak to bude dávat dvojnásobku. A taky umí stunovat nepřátele, takže beru ho. Nesmlouvám. A rozhodně si myslím, že bude rychlejší než sekera, že Patriku? Mám určitě pravdu. Mám pravdu. Interesting, tak sell. Zkusíme prodat tady to Forbidden Armor. Protože to se mi vážně nelíbí. Aspoň získám nějaký prašulky. Zdraví. To si vyléčíme postupně, to nebudu potřebovat teď. Dobrá, tedy jdeme dál. Jo, já ti říkám, vykradače osudu nikdo neporazí, nebo vykladače teda. Tak, nevím, kolik teďka vyjde ve výprodeji Hand of Fate, ale jestli máte rádi karetní hry, máte rádi výzvy, protože já dopředu teda říkám, že ta hra samozřejmě není úplně jednoduchá. Ne, já mu nechci dávat všechno jídlo. Půlku mého jídla v životě ne, hochu. V životě ne, nedám ti nic, já bych umřel totiž. Demon Trader na 4. Tak hrajeme o třetí token, ale tuhle kartu úplně nemám rád. Tady totiž můžu umřít jako prd. Mám zaplatit dvěma blesama za jeden magický item, což může a nemusí být dobrý, ale já bohužel chci ten token, takže já to samozřejmě udělám. On mi odebere dva blesy, který byly moc dobrý. A teď jsem zvědavý, co dostanu za equip. Tak to úplně nechci. Mně se líbí to, že když dostanu jídlo, tak ho dostanu mnohem víc. Takže já asi nechci, aby když mě někdo trefí, tak jsem pak dal v příštím tahu o 25% větší ránu. Si nechám. Sice si to nechám, ale asi to prodám. Máme třetí token ve třetím patře tohohle dungeonu. No není to skvělé, parto. Je to skvělé, odpovím si sám. Exit portal, jdeme pryč. Jdeme do čtvrtého patra. Nazdar Crusadere, čauec. Jo, ono se to nikdy nevyplatí, ten Demon Trader, ale já jsem chtěl prostě ten token, Patriku. To je prostě moje priorita. Já sbírám tokeny. Čím více tokenů totiž máte, abych to vysvětlil těm, kteří ještě tuhle hru nehráli, tak z tokenů potom, to jsou jako balíčky karet, takže vám vypadnou nové karty, nové dobrodružství, nové výzvy. Proto po nich jdu. Jak slepice po flusu. Tak, pasti nám budou dávat o 10% větší damage. To mě až tak nevadí, dokud se nedostaneme do bludiště. Desert kult, pouštní kultíček, takže pojďme, co tady ty hnusáci dělali. Mám jim dát trošku své krve. Já jim to samozřejmě můžu odmítnout, ale mohl bych jim trošku dát. Ne, to je zrovna to nejhorší, co mě mohlo potkat. Tohle je úplně na pohůdku. Teď. Plus 15 maximální zdraví, no tak nakonec jsem na tom ještě vydělal. Jak vidíte? Občas tahle hra prostě překvapí. Golem Party je s touknem. A pak tamhle máme Descent into the Underworld. To znamená nějaký to podzemíčko, kde bych mohl také získat token. Mám tam jít? Co mi radí pan Patrik Římal, největší borec ze všech? Musel bych ještě projít přes ratmeny, ale mám ten sekáček na krysy, tak to by mě až tak nevadilo. Mám tam jít? Nazdar domčo, čau.
Co myslíš, Patriku? Povídej něco. Jdi. No jo, no jo. Ale to je ten smajlík, ten smajlík mě znervozňuje, hochu. Trošku. Samozřejmě, zkusíme to. Jídlo je, tak já tam doskáču a zkusíme to. Všichni víme, jak moc nenávidím tuhle kartu Golem Hunting. Ale už jsem je teďka dvakrát porazil, když jsem byl zrovna, nevím, asi trošku v ráži víc. Tak doufám, že se mi to třeba i povede i tentokrát, no. Takže, všichni víme, že golemové útočí ve dvou. A nedají se porazit, pokud nezabijeme nejdřív jednoho a pak druhýho. A ke vší smůle jsou většinou na mapě plný pastí. A ty pasti mi tentokrát ubírají o 10% více, ano. Naštěstí. Tak. Pojďte hoši. Tak pojďte kuci, pojďte kuci. Tak on občas takhle jako vybouchne, trošku jen tak na chuť. Já jsem si skočil do pasti, tak jsem úplně jeliman. Proč? Proč, dámy a pánové? Tahle mapa je úplně jedna z nejhorších na ně. Proč u sebe nemám vůbec, teď si uvědomuji, proč nemám ten sekáček? Equiplay. Vy hovaďáci, už úplně vás nesnáším. No tak ale, vždyť jsem byl daleko. To je ta poslední věc, co chcete. Já tady umřu, ty vogo. Moc se mi to nezdá. Moc se mi, jak se říká, moc se mi nedaří. Ty vogo, to jsou hovaďáci prostě. Se ty bráchové vůbec jako nezdají. Zhebni! Že by... A! Do prčic! Proč? Hele, jeden je mrkev! Jeden je mrkev! Výborně. Fuj, Tyxel. Tak, on je naštěstí pomalej. Mrzák jeden, ošklivej. Je to tady! Kopeckého sady! Lexa porazil tyhle si dva jelimánky. Tatrmánky. Tak, to se mi líbilo. Já jdu tady k oltáři, abych se trošku uzdravil. Pak si doskáču zpátky kratmenům. Pomodlíme se, pojďme, máme to pade na pade. Doufám, že nepřijdu teďka o nějak... Teď vůbec nevím, co mám vybrat, vyberu první, dobrý. Fuj, Tyxel, bál jsem se strašně moc, ale dostanu jednu bleskartu. Mhm, dobrý. Každý kill sekerou mi dá 3 zdraví. Dobře, mám teďka zrovna sekeru. I když nevím, proč nemám u sebe ten sekáček, teda to mě tak trošku jako... rozčiluje, ale budiš. Hop. Pojďme. 8 kousků rantmenů. To mi radost sice nedělá, ale asi zkusíme to, no, zkusíme to. Teď už to bude trošku těžší. Řekněme, že to bude takový ten překladatelský oříšek. Proč nemám ten sekáček? Šalalalala. Tak, samozřejmě svinský krysy.
Ne, musím uskakovat. Jsou tady ty lučištníci. Blbý, blbý, blbý. Tohle je hodně blbý. Uskočit. Utéct. Jsem otráven. To mi neprospívá úplně. Pojďte, pojďte. Pojďte, hoši. Naštěstí tam jsou pasti, takže já doufám, že se tam vychcípou úplně sami. Pojďte. Tohle je shit. Já tady umřu. Uf, uf, jako jsem docela smutnej. To jsem čekal, že bude lehčí prácička. Vlez do inventáře. Já bych rád vlez do inventáře, ale bohužel na tom ovladači úplně moc nerozumím tomu, jakým způsobem mám vlíz do inventáře. Si řekněme otevřeně. Tak, inventory je tady totiž šipka doleva, kterou když mačkám, tak se samozřejmě absolutně nic neděje. Takže jediný, co mě napadá, ještě to zkusíme takhle, ne. Ne, prý mi to zamítli. A tady taky ne. Takže bohužel, Patriku, na mém ovladači zřejmě bez omezení. Podíváme se, co nám řeknou zde. Samozřejmě půjdeme dolů. A uvidíme, co nás tady čeká. A nemine. 8 Hellhoundů. Slušná práce, slušná záležitost. Ani s plným zdravím bych si sem asi netroufal, ale budiš. To tady proskáčem a teď chvilku nebudu mluvit, protože tohleto vyžaduje soustředěníčko. Takhle na něj naskoč, vem ho ze zadu, pojď, proskoč tady, jedem, žádný zastavování, hlavně se nesmíte zdržovat na místě, oni ty sviňáci jsou rychlí jak sviň. Ne! Ne, to je přesně ono, už dostal rage. Tak, tak, úskok. Tak. Tak, tak. Jedem. Ah. Je to tady kopecké osady. Ten zemřel. Prosím tě, vem ho. Vem ho z otočky. To se mi líbí vždycky, ty otočky. Tak. Je to tam. Vidíte, jak jsem si nastřádal to zdraví. Já už vlastně ten sekáček ani moc nechci, protože díky tomu blesu, kdy dostávám od sekery bonusy, no tak se mi to líbí. Hodně se mi to líbí. Co prosím? Proč mi nedal ten token? Proč se mi vysmál takhle do obličeje? Že ještě jich mnoho zbývá? Kolikrát tam jako budu muset jít, abych ten token dostal? Jo, dobře. Dobře, to je stejný jak s těma golemama, už jsem je taky párkrát zabil, ale Patrik mě informoval, že je budu muset zabít ještě několikrát. Takže uvidíme, no. Hand of Fate, na tom už se pracuje, dokonce si myslím, že už se dá dostat do bety. Já jsem se snažil vetřít do přízně autorů, ale tady se mi bohužel moc nedaří u téhle hry, no. Asi bych musel mít 10 000 klídnutí na tomhle dnešním videu, abych se k ním dostal do přízně. Což se asi úplně nepovede, respektive určitě se to nepovede. Tak, ano. Tady máme
samozřejmě ostatky od hrdiny, takže já si vezmu věci, co po něm zbyly, což je vikingský meč. Velmi pěkná věc. A samozřejmě pain shield. Taky fajnová věc, ale budu to muset vrátit, protože to prokletí je extrémní, jo. Po každých 5 stepech byste ztratili půlku svého zdraví. Takže já to vrátím samozřejmě tady ob jedno políčko, ale mohl bych dostat nějaký ty odměničky, jo. Tak. Takže já to tady declinu, rovnou si tady proskočím. No a dáme si Hero's Return. Tak, vrátíme obojí. A teď doufám v nějaký hezký, pěkný blesíček. Toxic Blood. To nejsou zrovna ty bonusy, které chcete, protože já nechci, aby mě trefovali. Ale když už mě trefí, tak ať aspoň na to chcípnou tady ty pojebaný banditi. Tak, jdeme na ně. Bojím se, že už mi přihodí i... Ne. Už jsem se bál, že mi přihodí i Jack of Reaper, nebo jak on se jmenuje, ten jejich bosíček, protože už jsme docela daleko. Jo, a najednou mám ten sekáček, tak já už tady ničemu nerozumím, panstvo. Asi mi automaticky navolili lepší zbraň, po tom, co jsem si vzal ten meč, takže... Vidíš, Patriku, takhle se řeší problémy. Já ti dám mě tady odstřelovat z dálky, dostaneš jí z vejšky. Tak teď jsem to ale proskákal takovým způsobem, až jsem se sám sebe bál normálně. Oh, tak to byl mocný sek. Vem ho, baznu. No tak tohle je excelentní záležitost, ten sekáček mě baví jak svině. Ten seká naprosto skvěle a přesvědčivě, řekněme. Bylo dobré, to bylo velmi dobré, dokonce bych se nebál říct. Doufám, že tohle se vám líbilo, protože mně se to rozhodně líbilo. Tak podíváme se samozřejmě na potulného obchodníka, i když se bojím, že si nebudu moc nic koupit. Jo, King of School plus Queen of School, no to je potom o trošku něco jiného. Swords, not words. Ano, přesně tak. Swords, not words. To je i moje heslo. Oh, yeah. Takže... Tohle je pěkná sice záležitost, ale nemám na ní samozřejmě prašuláky. Podíváme se, co můžeme prodat. Je tady něco, co bychom mohli prodat. Samozřejmě bych mohl prodat tu skeleton helmu. A mohl bych prodat i sekeru. Mám 25, což není moc. Ale ten Ring of Survival taky není úplně od věci. Tohle by mi zvýšilo movement speed. No, to není špatný, ale já jsem pořád pro to jídlo. Takže dobrý, koupíme si nějaký jídlo na cestu. No, zažil jsem i levnější teda. I levnější kousky už jsme tady měli. Nebudu utrácet úplně všechno, mohlo by se to ještě hodit. To si řekněme otevřeně. Kdyby chtěl někdo třeba platbu mýtného, že? Tak. Půjdeme do podzemí. Tam to mám já rád. Continue your journey. Pokud se nepletu, půjdeme do 6. patra a už mi nahazuje samý bose do balíčku, takže teď už bude veselo, parto. Teď už bude veselo. Výborně, to mám rád. Jakmile tam budou lučištníci, tak budu dostávat mnohem větší zářez. To, že věřím v božský kola, jinak se tady otáčí.
No, vidíte to? Ta hra prostě po vás neustále chce jídlo za nějaký náhodný věci. Já to samozřejmě nechci, protože jakmile bych tady nechal 12 jídla, jsem prakticky vyřízený, že jo. A opět proměnová karta, kterou jsme vyhráli v minulém Endless Dungeonu, pokud si pamatuji dobře. Tak se podíváme, co po nás bude chtít. In a far flung village, ano. Takže v nedaleké vesničce máme malý kostelíček se starými bohy. Uvnitř jsme našli mnícha, monka, hezky. Petward, to je jméno jak hajzel teda. Nemůže něco přeložit, tak já ti to přeložím. 150 goldů, tenhle token v životě nezískám. 150 goldů jsem v téhle hře asi nikdy neměl. Okamžitě mě poslal do řiti, no, tak to... To já bych ho taky poslal do řiti, 150 goldů, se zbláznil, ne? Tak pojďme na hřbitov, dejte mi 150 goldů. To je o ničem. Tady jsem utratil akorát jídlo, jsem sem vůbec nemusel chodit, to mě rozčiluje. Osamělý barde, pojď, zpříjemni mi můj život. Zaspívá mi. Pojď. Zahraj mi. A dostaneme kartičku. Plus 5 max healed. Nádherných 109, s tím mohu být spokojen. To bylo dobře investovaných 10 goldů, mimochodem. Takže do shopu samozřejmě nechci, protože jídlo... Jídlo to nedopadne. Jsem nechtěl, já už myslel, že tady bude východ. Tak co, zkusíme vstoupit do zámečku. Jdem na to, trošku si zabojujem. Koho si vezmem? Jack of Dust, pojď. A chci bojovat tady, samozřejmě. Se Scalesama dva bosse proti sobě úplně nechci najednou. Budeme v kruhové aréně, bude to tělo na tělo, bodák na bodák. Takže pojďme na ně. Ne, tak to bylo asi nejhůř zahraný, jak to šlo? Normálně. Hezky se mi obráčil, to zase jako ano. To bych mohl teďka použít a odhodit je na ty bodáky. Nechápu, proč mi to nevychází. Asi zřejmě nějaká chyba. Neskoušejte tady na mě takovýhle podrazárny. Děláš si zadek? Ne. On mě prostě vždycky sejme, tenhle debil. Nemám tě rád. Ne! Tohle se nemělo nikdy stát. Tak tohle bylo špatně pojmutý. Nechápu, jak to, že jeho to tam nezabíjelo. Tohle je Jelimana. Fuj, fuj, humus. Tak tohle bylo ale, dámy a pánové, epic fail. Nevadí, protože dostaneme nový karty. Ukaž. Ring of Punishment a Charita level 6, to se mi líbí. Aha,
takové přepadeníčko v taverně, to se vždycky hodí. A země zamknutých čeho? Labrů? Jakože labků? Proč ne? Prsten návratu a Daemon Trader 5. No, nejsou to úplně excelentní karty, ale nejsou ani vůbec úplně ty nejhorší karty, které jsem zažil v téhle hře. Vůbec to není špatný, dobře. Patriku, teda... štěstí nám nepřálo v tuhle heru. Try again. Přesně tak. Já přemýšlím, jestli si máme otestovat třeba ten story mod. Ale tady už mi zbývá totiž jenom King of Plague. A já vím, že ten byl teda jako pěkně nemastný, neslaný. Ale možná, pojďme zkusit takovou blázninu, protože zase nechci, aby se ten stream natáhl do 2 hodin, jo? A tím pádem, když si dáme hard po druhé, tak uvidíme, jak se to podělá. Ano, chci hrát na těžký mod. Pojď a dej mi nějaký excelentní kartičky. Teď, dámy a pánové, zažijeme pain. Teď si budeme říkat, že Darkest Dungeon je jenom čajíček a procházka růžovým sadem, de facto. Tak, pan vykrádeč osudu mě právě upozornil, že to nebude hezký. Máme tu hnedka velkého orla. Počkáme si. Zkusíme počkat, než se unaví, když už ho chytli, ano. Fu. Tak to si děláš srandu, on to míchá jak hajzl. Huge success, yes. To se mi líbí. Ne. Prokletíčko, proč? Čím víc peněz mám, tím pomalej se hýbu. Tak to je dobrý, to je v pohodě, já u sebe většinou žádný prachy nemám. No to je parádička. Samý lepší karty. Hnedka dvakrát pain zažiju, tak. Ztráta života. Ale je to dobrý, protože to není ztráta permanentního života, takže tohle se mi zase uzdraví za jídlo. Není až tak od věci. Golem hunting si rozhodně dávat nebudem. Jsem zvědavý, jak hluboko se dostaneme, než mě dostihne ta hard obtížnost. Schválně, pojďme. Tak, on tam nasype zase nějaký průsery. A teď mi nadělí, co? Ano. Výborně. Pokaždé, když mě trefí, tak ještě nějaký prachy ztratím. Nevadí. Čím více ztratím peněz, tím rychleji se budu v bitvě pohybovat. Na mě si nedojdou. Výborně, Míro. Jsem moc rád za to, že pomáháš s překladem. Hned to pro mě je pochopitelnější a uchopitelnější hlavně. Tak. No to víš, že ti to neřeknu, co nesu do té hry. Já jsem nesu totiž svýho Filipa. Tak. Bitvička, no. Tak pojďme si dát bitvu. Koho mi nadělíš? 4 dastáčky. Pojďme na ně. Jsem vítr ve vlasech a nebojím se vás. A oni budou střílet až takhle jako hodně. Přeseknu ti achilovku. Obě to vrátím. Ty vogo, já jsem si nevšiml, že je tady ještě samostříl. To mě mohlo stát život. Takhle. Tak, překulit, přeříznout achilovku, zabít. Ty vogo, já jsem rychle jak hajzel úplně. Viděli jste to? Ta postava se pohybovala naprosto neskutečnou rychlostí. To se mi moc líbilo.
Pojď a dej mi nějakou OP věc. Pokaždé, když něco prodám, no tak to jdi do prčic, ale... se mi vůbec nelíbilo. Jídlo se mi samozřejmě líbí, to se mi líbí vždy. I v reálném životě, nejenom v této hře. Musíme se ukrýt v jeskyni. Máme šanci 25%. Tak to je ale velmi, velmi dobré. Ne, nejhorší možná věc. Tak, 4 nepřátelé, to bychom mohli ještě dát. I když šupináče opravdu nesnáším. Je na čase nejdřív vyřídit tady ty... Tak. No tak ale hoši. Ne. Tebe si dorazím na zemi, ne? No, on už je mrtvý, až. Dobře. Teda blbě, protože on mě trefil, bohužel. Tak pojďte, pojďte, nejdřív jeden. Vy mu to musíte nejdřív rozrazit, totiž ten útok. On je pak smutný, já ho takhle ještě dopíchnu na zemi. Běž pryč. A je můj, chlapec jeden, ošklivácký, podívejte, fuj, to je ale, ten má snad 3 brady, ten chlapec, obtloustlý, ošklivý, ble, hamba mu, zlomit nad ním hůl, kdybych nějakou měl. A gain, 3 gain karty, tak mně přijde, že tady jsou docela dobrý odměny za souboje, to teda musím říct, že to je docela fajn, ex rozhodně nechci. A Healed Potion bereme. Kvůli tomu nadávat nebudu. Tak, máme tady prísťáka, on bude chtít půlku našeho jídla. Já mu to dám. Jestli dostanu nějaký bonus, tak to bude jenom dobře. To se nedá stíhat. Ne, ne. Ne, ne. Podruhý za sebou. On mi dá 2 prokletí. Jděte do řiti. Jděte do řiti. Tak ten hard je opravdu hard. Jsem z toho smutnej. Absolutně smutnej. Ale nevadí. Já to vydržím. Můj účest to taky vydrží. Prostě to dáme, parto. Tak co ještě? Co ještě si... Dobrý. Jedno jídlo, to si vem. Už mám jenom 3 jídla, jo. Mimochodem. Až prokletý poklad. Pojďme. Pojďme. Prokletý. Prokletý poklad. Patriku, nechoď pryč. Hlavně nechoď pryč. Opustím prokletý poklad. Já to trefil. Já to trefil. Máme 5. level. Ale vidíte, že tady ani není moc šance jako vyhrát nějaký hezký token. Takže není důvod, proč bych měl chodit až na konec. Není tady obchodník, není tady jídlo. Musím pryč, jinak zemřu. A pasti budou smrtelnější. A já bych chtěl, ano, ano. Samozřejmě bych chtěl tady pana prodavače, ať mi dá nějaký jídlo. Ale on je to bohužel Javeler. Doufám, že bude mít aspoň trošku jídla. Ještě klasické přepadeníčko, že? To mi až tak nevadí, ale on bude mít strašně předražený jídlo, já už ani mluvit neumím, ty. Jo, ten meč je fakt ultimate. Já tě prostě dorazím, vůbec kašlu na to, že mi nějak sekne, ne? Ten je špatnej, ten byl špatnej. Ten se špatně naobědval, teda navečeřel. V tuhle dobu. Takže šup, do obchodu, má tady pro mě spoustu opravdu výhodných nabídek.
Ano, přesně tak. A já chci samozřejmě buy food. 3 jídla za 11. To je svinstvo. Ta hra je svinstvo, dámy a pánové. Já nemohu prodávat díky prokletí věci, takže... Já už se tady můžu jenom podívat, co hezkého bych si mohl pořídit, kdybych nebyl prokletý a mohl něco třeba i prodat, ale nemohu. Nemohu. Zapomeňme na to. Posuneme se tedy dále. Řeka. To už jsme přeprávávali jako malí chlapci. 75% šance na úspěch. Jestli chytnu ten huge success, tak to znamená jako, že to... Že ještě něco najdu v té řece. To ovšem už nikdy nezjistíme. Takže přeplavali jsme, dobrý. Tak trading post, to známe, tady zase budou chtít jídla. Nemáme 12 jídla ani náhodou. Ale mám tady shield breakera. Shield breaker je, pokud se nepletu, určitě pomalejší. Ale ignoruje štíty, to není úplně špatný. Jdu do toho. A hospoda. To zas bude průšvih, tady asi skončím. Takže pojďme, pade na pade. Já se zastřelím. Pade na pade, poslední šance. Yes, tady aspoň úspěch. Tak, 3 goldy, to se teda předal jako sviň. Na začátku každého boje, tutudu. Ježíš, zase goldíčky. Já nechci goldíčky, já bych byl čím dál pomalejší, když bych měl goldíčky u sebe. Absolutně nepotřebuju goldy. Naopak, peníze jsou můj nepřítel. Všechny goldy utratit okamžitě za jídlo. Ale okamžitě. Není čas ztrácet čas. Tak, teď se pojďme... Ne, zase jsem přišel. O poslední jídlo mě připravil. A on mi ani neukáže, že tady je obchodník, jo. To sedí bodnou trochu. Tak, hospodský povaleč tady. Já nechci vůbec nic od něj. Rozhodně nechci peníze, abych byl ještě pomalejší. Tak, rozdáme si tady s dastičkama trošku. Hej, to zase bude fálit na blito. Joši, teď to přijde teprve. Pojďme. Ne, líbí se mi to. Prokletí s těma prachama je fakt dobrý, protože se hejbu úplně neskutečně rychle. Já ti dám, ochu, já ti dám. Do lexíka se nemlátí. Ne, on mi dá 30 goldů. Ty seš hajzel, já chci jídlo. Co? No tak to jo. Tak já mu dám 40, proč ne? Ne, on mi dá 3x. To je zase úroveň. Já už nemám životy. Já tady bohužel umřu hlady zas. Jak největší nímant. Přesně tak. Risk of starvation is high. Zdá se mi, že vyhladový, což mě připomíná, že mám docela hlad i, panstvo. Ne. Jak to udělali zas? No je to hard, hoši, je to hard. A nedá se tu přijít moc ale ke kartám. To jsem čekal, že tady bude třeba
víc možností získat tokeny, ale nestalo se tak. No nevadí, minimálně jsme si to vyzkoušeli, protože to Warlord obtížnost je opravdu vysoká, vysoká. A jestli jste si všimli, tak je tam samozřejmě ještě mnohem větší. No nic. Tak. Slyšel jsi vlak? To není možný. Já jsem dělal hu. To nebyl vlak. To nebyl vlak. Tak, přemýšlím, zda ještě dát jeden... jeden nekonečňáček, ale tentokrát, že bychom si dali ten nejlehčí a porovnali si trošku ty rozdíly. Some achievements cannot be unlocked. To asi dokážu přežít. Tak, nahází mi tam nějaký amatérský karty, což mě se samozřejmě líbí. Hodí mi tam nějaký obchodníčky. A máme svého strážného anděla, tak to je možná moc dobrý. Oh. Tak to samozřejmě chci. Šup. Toxickou krev? No, samý blesy na začátek, bereme. Tak, lokální pasák, tato žena, já jí samozřejmě dám 5 jídla za jeden equipe, na začátku budu rozhazovat, ale mágovský, zrovna mágovský rukavice jsou fakt moc dobrý, podle mě, protože když zabijete nepřítele, tak vystřelej ty magic mistle a to je kolikrát takovýho bordelu všude okolo, že to je úplně neskutečný. Tak, vím, že přede mnou je východ, takže půjdu rovnou tam. Ať neplýtváme drahoceným jídlem, ještě víc než je potřeba. Ale myslím si, že fakt jako ta rukavice byla dobrý kauf, jak se tak říká. A teď už mi tam klidně naházejí nějaký nepřátelé, klidně mi dej nějaký to prokletí, ne? Pojď. No jo, tak, pasti jsou hold smrtelnější, to se asi dá přežít. No a my jdeme. Nein, nechceme, vlčí máky. To budu ospalý, to budu velmi ospalý. Tak na schody a kolem krucible, no. Ani jedna z těch cest mi nepřišla dobrá. A vůbec jsem si nevšiml, kam dal ten východ, hlavně. On mi ho hodil pod nohy. A ty jsi na mě tak hodný. Až přehnaně hodný, tak to jdu hnedka dál. Patriku, byl jsi to ty, kdo mi říkal, že ten Endless Dungeon má i konec? I když je to Endless? Mě by jenom zajímalo, jestli to je pravda nebo ne. Tak ztratím 3 goldy, to asi taky dokážu přežít, tohle prokletí. Prokletí ztráty 3 korun. Přepadeníčko, Tak teď to přijde. Jo. Trachta je noční pták, ale hlavně má ale odpolední, takže on skončí v 10 hodin teprve v práci. Já nevím, jestli sliboval, že bude vysílat, ale myslím si, že jo. Tak ten si myslím, že bude vysílat něco po 10. hodině, samozřejmě. Takže už za chvíli vlastně. Jo, to brnění je hezký, vizuálně minimálně. Jo, vidíte, zabijete ho, hned z vás vylítnou střely, to se mi líbí. Excelent, excelent. Takhle to půjde, takhle to půjde. Teď bychom i mohli vydržet. Propliš se tam a zapije. Šance 75%. A takhle pomalu mi to rozmíchal. Ještě si můžu vybrat. No to je nádherné. Protože mám Anděla Strážného, to je velmi dobrá karta. Samozřejmě. 10 jídla! No není to skvělé. Je to skvělé. No jo, to už to budu hrát jenom na easy, asi ne. Ale i easy jednou skončí, ano, ano. Takže bych si zaplatil 12 za hezčí štít, nechci.
Pořád si pamatujte, když byste si koupili tuhle hru, já totiž vážně nevím, kolik stojí ve výprodeji. Patriku, můžeš se podívat na Steam, jestli je tahle hra taky ve výprodeji letošním? Mohli by tomu dát docela dost? Čím bohatší budu, tím budu dávat víc nebo míň. A už mě přepadli banditi. Výborně, tak to mám rád. Tak, vychutnáme si jednoho o samotě. Tak, podříznout trošku ty achilovky, ne? To je občas potřeba. Jo, vidíte, že Magic Mistle nesklamali. Dokonce ho dorazili toho třetího, takže paráda. Takhle to mám rád. Do 19. patra umřel, takže 20 pater. Ano, možná jste slyšeli teď vlak, no. Tak dobře, tak jste asi slyšeli vlak, ale rozhodně to nebyl trachtův vlak, kterým přijíždí z práce. To za chvíli bude říkat. Lexo, teď já, teď vysílám já. Všimli jste si, že jsme nevysílali nikdy najednou? Že bych byl trachta, nebo trachta by byl Lexa? To asi ne. Tak, jdeme, ano, samozřejmě do obchodu, já se chci podívat, co tady máš. Nějaký ten výprodej, že? Prístovský, nějaký ten blesíček, zdarma. Odstranit, ano, to by bylo nejlepší věc. Za 300, to se zbláznil, ne? 300 jsem v té hře nikdy neviděl. Tak, ale nějaké to... Ten je drahej, ty jsi drahej, ochu. Úplně nejvíc. No jo, no, tak já si aspoň koupím jídlo, když už tady jsem, jestli ho má aspoň za nějakou normálnější cenu, což asi nemá, ale... Proč ne? Čím víc jídla mám nastokovanýho u sebe, tak tím bezpečněji se cítím a že si myslím tak, jako že bych pak došel dál, tak. Což samozřejmě nemusí být úplně pravda, ale nepřesvědčujte mě o opaku, sakra. Nuže, dobrý, už je tam jeden bosíček, ale to se dá přežít. To si myslím, že se dá přežít. No, ztratit 3 goldy, už jsem přišel v životě o víc, tak. To znamená, že do obchodu bez peněz neléz, to je v pohodičce. Tak, tohle vůbec jsem nechtěl nikdy potkat, tak. Tohle bude těžší. On mi vzal 102 životů. Jak je mám sakra porazit? To mě nesmí nikdy trefit. Jsem vlastně jenom na ránu. Od všeho. Ne. Jo! Yes, tak tohle se povedlo. Ó, jak jsi mocný, Lexíku. Ještě, že to bylo na easy obtížnost, jinak bych byl úplně vyřízený. Teď mi vrať ty životy, okamžitě mi vrať. Je, fuj. Já už jsem se lek, ty vogo, normálně. A ještě plus 10 maximální zdraví. Ano, jsem na 120, tak to se mi líbí mega. Další průšvih, jo. Dobře. Samozřejmě si vyberu ty slabší, ne? To bych byl blbej. Kdybych si vybral ty těžší. Tak tady mám jenom vybavený meč, takže se bohužel nemůžu krejt. Ale vyřešil jsem to po námořnicku, prostě jsem tam na ně naběh a vyřídil je. Takže dobrý, dobrý. Tohle byla pohodička. Takováhle běžná arenka. To mi nevadí. A za 4 game karty, no tak to je excelentní, excelentní.
10 jídla. 3 goldíky o ničem, že? 5 goldíků na nic. A jídlo, ano, jídlo to je základ. Bez jídla se tahle hra hrát nedá, takže je dobré. A už je to tady. Teď konečně uvidíme ty námořníky, že? Ty pirátské rabiáty, řekněme. Ano. Banditi, nějaký ten lutíček. A mohou nám říct všechno o Krakenovi. No, tak to jsi měl pravdu, to jsou opravdu jako nějaký pirátský krysy. A oni mi takhle zadarmo mi to dali. Dobrý, tak to by z toho mohl vypadnout ten Kraken. Maze of Traps tam nechci, ne. Ne, tam nechci. Já totiž vždycky tady přijdu o strašně moc životů a nikdy jsem z toho nedostal nic dobrého. Za to Maiden, tý slíbím úplně cokoliv, klidně. Většinou se jí zeptám o... Tak, větší život bych chtěl, plus 5 do maximálního zdraví, nádherná věc. 125, to se mi líbí. Ne. On bude chtít mojí krev. Ne, nechci ti dát svou krev. Tak, dáme si nějaký ty krysičky, že? 4, 8 krysiček, to dáme. Kraken nespadá pod tuhle kartu. Ty mi to vždycky zkazíš. Nazdar, driver. Vítej. Ty vogo, jak tady jsou nasáčkovaný rovnou u mě, ty vogo. To bude těžký. Je to těžký chodit pěšky. Hoši, váš spás tady ale je. Jo, jak to čistěj prostě, to je boží. To je excelentní. To, že z každého vylítnou 3 a ještě ke všemu naváděný, protože já jsem předtím měl, že z něj náhodně vytryskly tyhle ty, jak to říct, ty magic mistle, ale teďka ty naváděný, ty jsou fakt ostře dobrý. A jídlo a 10, dej mi 10 jídla, dej mi víc. 5 jídla, no, ale nevadí, 40 jídla je božích. To je 40 karet, který budu moc prozkoumat. Ale token, Apprentice 2, to bychom měli vyzkoušet, dámy a pánové. To totiž normálně nepotkávám, tuhle kartu. Takže šup. Tak pojď, ukaž. Tuhle kartu jsem v životě neviděl, takže nevím, co dělá. On mi všechno vzal. Ty hade. Tak, Training 2. 8 nepřátel. A nemám skoro nic, to budu být, máme hole v ruce, nebo? Co to je za trénink? Proč jsem sem les? Jsem idiot. No, bude to zajímavé. Máme mečíček, tak dobrý, aspoň něco. Já budu muset odrážet nepřátelský střely, jo? Dobře, tak pojďte. Poskakujou. Dobrý, chcípni. Kdo dál? Jo, tak to je dobrý, tohle to vás má jako naučit hrát. Já to od jak živa hrál bez toho, aniž by mi to vysvětlili. No tak pojďme. Chci nějakou hezkou... O! Odměnu, on mi dal 2. To mě... Teď jsi mě zklamal, chlapče, to jsem nečekal teda. Tak pojď. Dobrý, pojď ještě, taky si hoď. Každej si hoďte. Klidně oba najednou. Pojď. Hop. Dostaneš. Tak, pěkná práce. Hodil ještě jednu. Tu jsem asimiloval. Jsem to vstřebal do svého podkožního tuku. Paráda, máme token. Máme token, parto. Dostaneme určitě nějakou hezkou odměnu. No tak parádní. To mě těší. Že to není těžší. Set of stairs.
Tuhle hru, prosím tě, driver nehraju na Xboxu. Hraju to normálně na tom, na kompu. Akorát to teda hraju na ovladači, protože na ovladači se ta hra mnohem lépe ovládá. V těch bojových fázích samozřejmě, mimo ty bojové fáze to dokážu ovládat i na počítači. No, to je super teda. Tohle prokletí už se mi moc nelíbilo. A krvavá aukce. Už jsme tady, už jsme u dalšího touknu. Tady bohužel budu muset vsadit nějakou krev, což já nerad dělám. No, jako určitě nevsadím 120, v žádném případě. Protože to bych mohl se rovnou jít zahrabat. Ne. Promíchej mi to ještě jednou, prosím tě. Teď se na to stihnu podívat. Yes. Uf. Mám token, parto, mám token. Haha. Paráda. Ale nevylejčej mě, jo. No to je super, teda. To je moc super. Takhle to nemám rád. Tak já bohužel nemám metalickou rudu, tu jsem nepotkal po cestě, takže... A opět se půjdeme podívat do podzemí. Jo, to známe. Zas mi nic nedáš, zase řekneš, že budu muset ještě pár hellhoundů porazit. Ale nevadí mi to, parto, protože teď jsem lépe vyzbrojen. Čím více jich zemře, tím více tady objeví těch zelených mršin. A už to tady lítá, ano. Ne, kam sekáš ty, jeli tom. Chcípne, ať už někdo chcípne. Ano, vybralo si to hned toho nejbližšího. Vidíte, to je parádička, krásička, teď už. Ne, uteč. Jo. Tak tohle bylo skvělé. V poslední chvíli už by mě dal facáka přes prdílku, tyjo. Neskutečnou. Tyjo, kolikrát je budu muset ještě porazit? No ale jsme na dobré cestě, jak se říká. Aspoň nás pochválil. A to je fajn. Takže, co přijde za prokletí? Já bych zase chtěl třeba přijít o 3 goldy, mě to nevadí. Ne, hlavně ať nepřijdu. Přišel jsem o tu mágovskou rukavici, já se zabiju. To bylo to nejlepší, co mě potkalo. Ale já trefil to, východ normálně. Ne, netrefil, trefil jsem jenom blbej teleport. Tak jo, tak jdem do Faraway Land. Rovnou do levelu 7. Dobře. Once many came to play the game, now it's so few. Takže, Dead Man's George. A máme přepadeníčko tady, máme tady přepadení. Hlásím přepadení. 8 nepřátel, z toho 2 šupináči velký. A já bohužel jsem přišel o tu rukavici, skvělou rukavičku, která by je tady pěkně pokosila, že jo. Takže nejdřív zkusím se vrhnout dohromady těch krys tady. Jste do prčic, vy krysy. Pane, vy jste krysa! Tak do tohle musím bouchnout trošku nejdřív. Tak, uskoč. Proč mě to zabíjí? Co se děje?
Teď jsem nějak nepochopil, proč jsem chvilku ztrácel ty životy, jestli mě nějak otrávil, nebo co se stalo. Do prčic. Kruci zadek. Ale naštěstí, dobrá karta padla hned. 3 jídla, to je blbý. Já bych potřeboval mnohem víc jídla. Prosím, jídlo, nějaký jídlo. Ne. Potřeba tak 10 jídla získat někde. Ale další jeskyně. Pokusíme se schovat. Šance 25% není zrovna nejvyšší. Pokusím se poslední volbu. Yes! Tohle bylo dobrý, parto. Uf, bez ztráty kytičky, jak se říká. Mám 9 goldů. To znamená, vůbec nemá cenu chodit k obchodníkovi. Půjdeme rovnou na ratmeňáčky, protože boje máte stejně nejradši, že? Poison od Chris. To je svinstvo, Patriku. To je svinstvo, co si na mě ta hra připravuje. A už je to tady, boss. Jack of Plague. Toho vůbec nemám rád. A ne, na lodi, ne, na lodi, ne, na lodi je to malinkatý. On tady bude otravovat. Velká nevýhoda Jacka je samozřejmě jako každýho bose, že má sérii nezadržitelných útoků. A ty vám dokáží opravdu šeredně znepříjemnit život. A nevýhoda Chris je samozřejmě, kromě toho, že jsou to podlé Chrisy v tom, že neustále hází šípy, otrávené šipky. Co tady zkoušíš na mě, ty šašku? Všichni chcípněte! Je to dobrý. Uf, teď jsem se jako hodně bál. Naštěstí můj hard armor omráčil bose, když do mě seknul a dokázal jsem ho udolat, což bylo fajn. Bylo velmi fajn. Fuj, ale měl jsem strach. A pozor. Bílý minotaur. Pojďme. To já ho chci, samozřejmě ten token. Takže stopujeme. A půjdeme na minotaura, panstvo. Tak, doufám, že se těšíte. Zrovna jsem si říkal taky, že nejhorší jsou krysy na lodi, ale ne. I pan Minotaur dokáže potrolit, samozřejmě. Pojďme na něj. To víš. Tak, samozřejmě, červeným útokům se pokusíme vyhnout. Ne. A? Jak tomu mám jako uskakovat? Jak tomu mám rozumět, jak se říká? Jdi se bodnout, ty troubo. Tak pojď. Tak přemýšlím, jak porazit minotaura. Zatím nevidím v tomhle žádný vzorec, který by se nechal použít. Poběž. On to odpálí takhle. Takže jenom takhle krátce po tom, co narazil, tak do něj můžu. Ty, ono to je jak Dark Souls už fakt. Pojď, rozeběhni se. On to má takový dosah, jo. A ještě mě takhle zmastí. No tak jasně. Pojď mi, dej mi víc, hele. Jo, chcípnul, blbeček. Vzal jsem ho do achilovky. A sesunul se, ale takhle trapně, takový pupík tam vykulil. Dobrý, musím říct, že ty monstra, tyhle ty velký monstra, tam jsou fakt pěkně udělaný. No jen ho nakul, už jsem se lekl, že si ho schová do kapsičky.
Tak, dostali jsme achievement, Great Hunter, tak dobrý. Jak říkám, ještě nikdy se mi nepodařilo toho Minotaura vystopovat, takže dobrý. Půjdeme do 8. patra. Už mi to tam sází teda jako docela hezky epesně. No, ztratit 5 od maximálního zdraví to není úplně dobrý prokletí, ale... Uvidíme, uvidíme, no. Dík za radu, Patriku. Bohužel jsem si ji přečetl až teď. Ale dobrý. Ještě jsem chytil ten rytmus taky takhle nějak. A co pak bys potřeboval? Můj ukračtít. To je idiot. Dámy a pánové, nejhorší v téhle hře, co se vám může stát, je, když vám někdo ukradne štít, protože se samozřejmě nemůžete krýt. A pokud máte čapku jako já, že čím víc máte peněz, tím méně ubíráte nepřátelům. Není to úplně vánoční zrovna teďka. To si myslím, že je zrovna kombinace, která by mě mohla neskutečně zabít. Deset jídla dobrých, co mi líbilo. A já bych ale strašně moc, ale opravdu strašně moc, potřeboval obchodníka a koupit si štít. Tak, co pak se ti stalo, chlapče? Přepadli tě. Kdo to byl? Tenhle? Byl to tenhle ten? Dej mu. Normálně mu nalož. Dva dastíky. They move in for the kill. Na, na zemi, dorážka, přesně, jste zas... Chtěl jsem říct, že jste zajebaní vrazy. Nezasloužíte si nic jiného než smrt. Uf. Pro více informací mě kontaktujte na Facebooku. Jo, děkuju, Patriku, děkuju. Tak, dostali jsme 3 kartičky, tak pojďme se na to podívat. Já chci emergency ring. Protože pokud dosáhnu 0 životů, tak mám vlastně jakože... se mi převede jídlo na život, což mě může samozřejmě zachránit v kritických situacích. Jdeme dál. Jdeme do 9. patra. Tak, co tady máme? To už vypadá taky docela ostře, to, co mi tam nahodil. A já bych chtěl vidět to prokletí, který na mě chystá. Banditi budou mnohem drsnější. Dobře. Jo, děkuju. Ty jsi můj asi fanda, viď? To si děláš srandu, že tady byl východ? Vážně? Ha, výborně. 10. patro. To se mi líbilo. Teď doufám, že jste si všimli, jak jsem bravurně prošel to 9. patro, bych chtěl říct jenom. Tak, parádní. Ještě, že jsem neskočil dolů, já už jsem to chtěl udělat totiž. To bylo pak špatně. Tak všichni nepřátelé se začnou hýbat rychleji. Tak, já bych si zašel, dokud mám ty peníze. Tak bych si zašel pro nějaké to jídlo a vybavení k tomu obchodníkovi nejdřív. Oh shit. A jsem to netrefil. Ztratil jsem 10 života, ale naštěstí ne permanentně. To až teď. Shit. 3 jídla. Aj. No, mohlo být i hůř. Dobrý. Tak, jdu pryč od tohohle prokletýho pokladu. To úplně nepotřebuju. Mám 100 goldů, co jsem snad v životě neměl. Takže se podíváme. Proč mě napadnou 2 bosové? Proč? To mi prostě nedopřeje nějakou klidnou cestu.
On mi tady navalí takovýhle nesmysly. Tak, ale aspoň je tady hezky vidět. Bohužel, nemám pořád ten štít, pro který si snažím dojít, takže... Ono mi to ani neukazuje, že na mě někdo útočí tím pádem, takže to bude dost jako nehezké. No jasně, jasně ženská bláznivá. Oh shit. Tak, já tady protáhnu trošku těma pastma. Tak, to byla hezká série, zase pryč. Ne. Nenávist. Jsem plný nenávisti teďka. Hoši, hoši. Ne, tam jsem nechtěl vůbec. Tam jsem chtěl, aby spadli oni. Podříznout? Ne, že no. Tyjo, kolikrát ona může seknout prostě, to je nelidský. Ne, ty bobo, já si odskočím takhle idiotsky. Pojď pryč, pojď pryč. Tak, poskoci jsou vyřešeni. Tak, rozbil jsem jim konečně i samostříl. Tak pojďte po jednom, hele. Netlačte se všichni. Na každýho jednou dojde. Jen se zmasakrujte třeba mezi sebou, ty vole. Mě nebavěj. Jsou nějak jako nesmrtelný tyhle ty borci nebo... Hele, zemřel, je to dobrý. Tahle ženská má úplně vždycky takový záchvaty rage, je úplně neskutečný. Musíme vydržet. Vidíte to? Já ji kopnu do prdelky tady trošku. A je po ní. Uf, tak teď jsem se ale moc bál, že tady zemřu. Až jsem z toho ani nedutal, parto. Takže já chci do obchodu a ten tam musí mít úplně nejhustší štít na světě, jinak nevím, to fuj, fuj, fuj. Neříkej mi, že to je lehký, Patriku. Tohle nebylo lehký. Lehký vypadá jinak. Tak teď jsem ten vlak slyšel taky teda. Tak. Je zajímavý, jak ten déšť ovlivňuje akustiku, že se sem dotáhne až k baráku. Tak. Taky nechci. Jsou strašné věci, jo. Jo, tak to určitě, to bych si nekoupil nikdy. All weapons. Co to je? Nechci, vůbec tohle nechci. Prodávat taky nic nehodlám, hodlám si koupit jídlo.
tak, tohle by mohlo prozatím stačit. Tak. Ano, ano, pátrej, Patriku. Ono to není úplně nedaleko právě, ono by to normálně nemělo být slyšet, ale jak je tady po bouřce před bouřkou, možná i, tak uvidíme. A máme tady tu novou kartu, výborně. Jak se říká, přepadení v hospodě. Takhle to mám rád, takže hoď mi nějakou kartičku. Ty vogo, King of Dust, výborně, tak to mám rád. A posily. Pořád ještě nemám ten štít. Kdybych měl štít, jak by to bylo, jak by byl život jednodušší. Obzvlášť takhle v hospůdce, že? Hned jsem si dovolil na jejich šéfa samozřejmě. Nezapomenout takhle jako odskakovat, to je důležité. Ty vogo, co jsi to proved, ty hade. Jo, tento tady ale docela drtí. On mě vyhýluje vždycky, jo, nebo jak to jako má? Hade. Tak, musíme vyřídit, on je vždycky vyhýluje, takže taktika bude takhle vždycky jako po jednom odkráglovat. Nebylo by vůbec od věci to stihnout dřív, než on je vždycky vyhýluje, no ale... To se bohužel moc nedaří, jak tak na to koukám. Jen si je zabij, hochu, jen si je zabij normálně. Tak. Tak, začíná tady dokonce i bouřka, takže já budu muset skončit z bezpečnostních důvodů mého počítače asi. Ha. Ale jo, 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 dobrý, povedlo se, dobrá věc se podařila. Bude token, parto. Cože? Počkat, to je jako více úrovňový, to se jděte bodnout, hoši. já si myslím, že to nejhorší mám za sebou a tohle bylo jenom rozehřívací kolo, jo. Tak tyhle opravdu nemám rád, protože... Jako ty mágové nejsou úplně nejpříjemnější jako nepřátelé. Obzvlášť, když mi tady postaví tohle. Takže by bylo dobrý ho takhle zabít. Ale pozor, to vypadá velmi nadějně pro dnešní večer, jak se říká. Ne, ne, pryč, já tady zemřu. Takhle trapně, nebo jak to mají? Tak, asi samozřejmě uskočím. Ne, on mě musel stihnout. Tak. Dobrý, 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 dal jsem to. No, uf, uf, jak se říká. Uf, uf, uf. Ale máme token. 24 životů mi zůstalo. Jsem téměř na pokraji smrti. Jestli mě tady orákulum nevyléčí.
tak jsem samozřejmě úplně vyřízený. Máme 75% šanci, tak to mám rád. Hoho, to víš, jo, ne, nebrat. Ještě jednou, pořádně se koukej, Lexo, pořádně se koukej. Já to, ty vogo, stejně trefím, já jsem úplně dement. Tak to je špatně samozřejmě. No, tady to žije, tady to jede dál. Bouřka už je u vás asi hodinu, no tak ty logo, Patriku, to je peklič. Takže jdeme ven. Oh, šajze, tady to ale lítá, tady je hodně prokletích. No, tak tady už to nevypadá na úplně úspěch. Wow, vůbec to nechci. Ještě jednou. Yes. Uf, tak to bylo velké štěstí. To si řekněme otevřeně. Nechci do obchodu. Nemám důvod zatím. Mám málo peněz a... A navíc teďka budu muset atakovat piráty a dát si Queen of Dust. Nesnáším piráty. Obzvlášť pokud hraju bez štítu. Mhm. Tak tady končíme, končíme, bohužel. Mhm, jo, tak jsem chytil celý její kombo. Ne, uskoč, uskoč, uskoč. Viděli jste, jak to po mě pálej přes bedny, je jim to jedno. Pojď, pojď, pojď. Uskoč ty ženštině. Asi asi užije nějaký ten rage. Do bříška jdej. Tak, Plexiku, pojď poskoč si trošku. Ta už se nespamatuje, ne? Dobrý to je, je to dobrý. 21 životů, ale pořád žije srdce moje. Nazdar, Lukáši. No jo, tak ale došlo. Už došlo i na mecho, vele. Dokonce se nám meteoradar omlouval, že ukazuje, že u nás prší a přitom neprší, protože je to u nás tak rozpálené, že nedopadala voda na zem. A lidé si zřejmě stěžovali. Ale nevadí. Shit, já bych potřeboval, aby mě něco vyléčilo, tady to už se nedá dlouho jako přežít, ale je to 12. level, takže doufám, že jsem dostal alespoň nějakým zážitkům, závazkům teda spíš. Ano, my už víme, co se stane, že zkusíme ho propustit. Předtím jsme zkusili počkat, to nebylo taky špatný vůbec. Samozřejmě chci success, že? Takže, co se stane? O, on mě hodil až na pana prodavače. Dobrá, jdeme do shopu. Tak to byl dobrý orel, to byl dobrý jump. Já bych se samozřejmě mohl od něj nechat aspoň trošičku vyléčit.
A jedeme dál. A škoda, bitvička hned. Takže bych zase hned přišel o nějaký životy. Ne, tak tohle je v pohodičce. Šest nepřátel, to bychom měli zvládnout. I bez štítu, parto, takže pojď. Nejdřív vezmeme tyhle chrliče. Přesně z tohohle důvodu. Bum, bum, bum. Já tě ukopu, ty hade. To bylo dobrý. Ten pocit, když ukopete ještě rak nezaplacený. Hehe. Dobrý to je, dobrý to je. Přežili jsme. Naval něco, naval, ale nějaký strašlivý věci bych chtěl. Tady není východ. Já vůbec jsem neviděl východ. To není tak super, jako jak to vypadalo. Treasure chestku, tu si samozřejmě chci vzít. Tak. Fuj, lepku, jen to zapálilo v ručičkách, takže jsem to zahodil hned, okamžitě. Bohužel. Gastrap, výborně, tak pojď, ukaž mi nějakou pastičku. Tohle samozřejmě beru. Tak dobrý, aspoň se neotrávíme. A teď ale máme větší šanci, ano, ano, to se mi líbilo. Vůbec, proč na to vždycky chmatám, na tuhle tu hnusnou lebku, fuj. Hamba mu. Dobrý to je, fuj. 4 game karty, ty vogo, paráda, hele. 25 na zadek, 3, 30, 30! Výborně. V tom případě jdu sem, samozřejmě. Pokusím se si ještě skočit do obchodu. Ajajaj. To je to, co nechcete, aby se dělo tohle vůbec. Naštěstí se to míchalo pomalu, takže jsem si všimnul, kde se ukrýval mečíček. Což je fajn. Tak, vezmem si kartu. Dneska to je se speciálními efekty vlaků a bouřky, parto. A pan Bramborek, jdeš pozdě, ano, správně jdeš pozdě a na Hand of Fate, ale nevadí, už budeme končit a budeš si to moc dát ze záznamu, úplně v klídečku. Tak podíváme se, jestli něco není za těch 6 pětek, co by se nám mohlo hodit. Jo, pan Sekáček, pojď. Tačkovi. Ten se nám samozřejmě hodí. A chcem ho. Ale já jsem chtěl nějaký štít a tady prostě já nenarazím za celou hru na blbej štít, takže celá na prd. 30 nemáme, ale pokud třeba prodám něco, co? No jasně, třeba sekáček, že bych prodal za 10, to se zbláznili, ne? Za 7, tak to na to stejně nemám, takže nic. Tak to zatím nechme ležet. Karta leží, hra běží, jak by řekli známí a zkušení karbaníci. Ne, to musím po každý dávat tu river, jo. Ach jo, to jsem nechtěl. Tentokrát jsem to absolutně neviděl. Takže pojďme znovu.
Jo, tak místo fail, tak dám huge fail, výborně. Takže ztratil jsem 20 goldů, nevadí. 5 goldů, taky mi to nevadí. Peníze mi nevadí, když budu ztrácet. Když nepřijdu o jídlo, dvě řeky za sebou. Seš normální. Já mám takový pocit, že pan vykladač osudu není normální. Ježíš, fuj, humus, na to, fuj, a poje mě to zapálilo v rukou. Chci tenhle. Je to tam. Teď jsem to zase chvilku zahlíd. Mám takový širší chvilky. Co bys chtěl? Ještě bys chtěl všechny jídla, ne? Parto. Je bouřka. Já mu to dám všechno. A on mi stejně nedá blbej token, jo? Tak to jděte do řidi. To jdu na golemy. Jdu na ně. Úplně zničím. Tak. Nyní musí všichni golemové zemřít. U perníkářů už taky začalo pršet, no tak. Koně půlky jsou v řiti. Hele, on je jenom jeden, jak to? Kde máš bráchu, chlape? Jo, protože to je easy, že vlastně? Chcete mi říct, že bych potkal tři golemy, kdybych to hrál na hard? No jo, pan golem si ani neuprt. Ten si ani neuprt. Tak jo, tak já jdu tady za těma lokálníma villagerama, protože mi evidentně dají nějakou dobrutku. Samozřejmě vám prodám půlku, protože ze 4 půlka jsou 2. 2 jídla, proč ne? Tak, chci úspěch. No, tak oni mi dají gold karty, to se mi hodí strašně za to jídlo, no. Tak teď si doufám budu moct nakoupit mnoho jídla. Tak sledujte, jaký bude mít bezva štít za 30, protože mám 28 goldů, hele. Ne, naštěstí ne. To je dobře. Aha. Chci těch 10 jídla. Yes! Zabezpečili jsme další postup. Paráda. Vypadá to, že bouřka, by the way, odchází. Ano, ano. Ahoj Šimone, nazdar. Nazdárek. Takže poslední karta byla východ, jo. No to sedí bodnout teda, ale chlape. Jdeme do 13. levelu. 13. patro. Další boss přihozen do balíčku. Začínám se bát. Oje. Oh yeah. To je svinstvo. Zrovna mi proklel veškeré jídlo. Což je fajn. Opět je tady priest, který mě bude chtít připravit o další jídlo. Nechci. Nebudu nikomu pomáhat, když po mně chce jídlo. To je sebevražda. A kultíček. Tam je to samozřejmě v paráda. Tak si vsadíme krev, samozřejmě. Hajzle. Mi dá takovouhle svinárnu. Zase. Když nemám sekeru. Doufám, že sekáček je braný jako sekera. Jinak budu smutný kluk. Tak, food wagon. Ano, samozřejmě, chtěl bych pomoct, děkuji. 30 jídla. To nebudu komentovat. Tohle vůbec, to vůbec nebudu komentovat. Ne, ne. V žádném případě. On vám prostě dá jedno jídlo, místo toho, aby vám dal třeba 10 jídla. Vůbec, ale máme 14. patro, takže jsem nadšen.
Protože jsme asi nejdál, co jsme zatím byli. Deadly Bones. Tak, který z vás je východ? Tady? Ne, opět Golem Hunting. Jdu do toho, samozřejmě. Já totiž už strašně moc chci tenhle token, teď už jsem je porazil tolikrát, že už prostě ani ne, ty nemůžou vědět vůbec, co se s nima děje. Tak, pojď. Pojď a umři. A buď tam sám hlavně. Takhle to řeknu. No jasně, tak buďte dva. Jo, to je pocit, když nakopete golema do zadku. Ohnivého golema nakopat, hele. Ne, pryč od něj. Je to vybuchující bazna. Já mu do toho skočím zpátky, tak jsem normální. Omráčit. On vám tady prostě exploduje za zády, jede oba dva. Parádička, krásička, ale dámy a pánové, parádička, krásička, jak se říká. To se mi líbilo. Uf. Ale opět musím být zlý a říct, proč mi ty hajzlíci nedali ten token. Kolikrát ještě budu muset zabít? Ukradni mu to. Já to chci ukrást. Yes! Ha, koukáš, viď? Koukáš blbě, koně půlku ti ukradnu. Ty vole, ne. Jak je to možný? Dámy a pánové, vidíte si, jak na mě si zasednul prostě. On mi dá po jednom jídle, abych náhodou nepřibral, že jo? Jsi horší než můj dietní poradce. Tak, jedeme pryč do 15. levelu. To je doslova zlomový level. Už tam sází jenom bose. Výborně. Tak jsme přišli o Toxic Blood. To je moc pěkná záležitost. Je to svinstvo. O co jsi přišel? Tak, přišel jsi o dvě výpravy Endlessovky. Jedna byla na Medium, jedna na Hard a nyní se zkoušíme na Easy. Což úplně easy není teda, ale na poměry téhle hry mě nechal přežít až hodně dlouho. Tak se pokoušíme dostat až do 20. kola, kde pan Patrik Římal slibuje, že je konec. Endless Dungeon. 25% šance, pojď mi. Jo, ještě to rozmíchal jak úplnej jeliman. To nemám šanci dát. Výborně. Tak jsem to nedal. Můžu si vybrat dokonce, já si dokonce můžu vybrat. Tak to si samozřejmě vezmu money back. Protože já nikdy žádný peníze nemám. Čím více peněz máte, tím pomalej se pohybujete. Já mám teďka 5 goldů, takže jsem docela spokojený. Tak, vezmu si konečně nějaký to vybaveníčko, nějaký ten mečíček, nějaký ten štíteček. Bohužel si vezmu i šuter na zádička a pokračujeme v našem putování. Tak, tady bylo to překládání, tak to úplně schovej to zás, 150 goldů, v životě jsem neměl 150 goldů, abych získal tenhle token. Tady taky vůbec nepotřebuji jít s 5 goldama v kapse, to mi nedá ani na jedno jídlo. Tak teď to všechno vrátíme a já doufám, že dostanu epesní nějaký blesíček. Arcane Knowledge. Pokaždé, když použiju artefakt, je tady 30% šance, že se jeho cooldown sníží o 80%, tak to je slušná práce. Doufám, že se to počítá i na můj legendární sekáček, který může omračovat nepřátele. To by bylo moc pěkné. Takže 16. level. Již jen 4 dungeony nás dělí od totálního štěstí a překonání
Patrika Římala. Tak. No ne, tak to si dělá srandu, ne? Tak už nás asi nic nečeká, protože právě jsme přišli o peníze a i o jídlo, tak to je jenom tak. By the way. Já jsem taky tired z tebe, hochu. Já jsem z tebe úplně tired. Zkusíme ho propustit. Chudák orlíček. Tady lítá jak šašlík. Tak a naházejme aspoň 4 králíky. Takže 40 jídla, hochu. Jo, on mě hodí na ambush. Děkuju, že jsi mě svéz kousek, no. 6 a 8, to ani nedokážu spočítat, kolik jich na mě hned vyběhne. Tak to je svinstvo, dámy a pánové. Tolik krysáčků. Ještě, že to krysám bere tolik. Aká. Ještě, že je tím můžu omračovat jak největší hajzl. Ale bohužel oni mě otravují. Život. Lehněte všichni. Je to dobrý, je to dobrý. Netkla se mě, netkla se mě. Tak teď mi ten sekáček zachránil život. Jinak bych to v životě nepřežil tohle. Naštěstí sekáček dává o 50% více krysáčkům a ještě navíc je umí omráčit a já je umím omráčit rovnou i z damáží. Takže dobrý. Beru. Takže jsme se proplížili a dej mi 10 jídla. 3 jídla, dobře. Dobrý, 6 jídla. Tak to jo, konečně. Konečně. Zase krysáčci pro změnu. Ale to mi nevadí. Všichni. Ne, tohle už mi vadí. Tu ji nemám rád. Tudle nemám rád. Tak. A ještě tady, na lodi. Tady je toho místa, že jo. To všichni víme, jak já to tady úplně miluju. Mhm. Ona si mě přitáhla. To je svíňa. Tak, všichni chcípnou. Dobrý, hele, zničili jsme jí srdce. Sekáček zlatý můj. Mhm. Tak tohle se hodně povedlo, ještě štěstí, že ten sekáček mám. Uf, vypadá to, že bouře se vrací. V dalších vlnách se mi to sem vrací. Dej mi food kartu, ale už pořádnou. Paráda, parádička, krásička. Takhle to mám rád teprve. Ztracen v poušti, to mám taky rád, že samozřejmě. Budem se modlit bohům. Mhm, to má velkou ale úspěšnost, taková modlitba, to vám povím. Jo, paráda! Občas vás modlitba zachrání v situaci, kdy si myslíte, že vás už z toho nikdo nevytáhne. No, tohle už bude horší. Z těchhle z těch chapadel mě jen tak něco nevytáhne. Zkusíme se proplížit. Úspěšnost je asi stejná, jako pomodlení se k Bohu. Takže špatný. Jo, nechal to na stejném místě. Ha, jsi hloupej. Dobrý. A ještě řeka. No tak takhle marný karty, to už dlouho mi jako nikdo tady nerozdal. Ani to nebudu zkoušet. To je zbytečný. Oh shit. Tak jdem na arénu. Dáme si 3 láva golemy. Jo, já si musím ještě vybrat další, jo? Tak jo, no. Tak si vybereme 2 bose. Ať to uzavřeme dnešní epesní stream, který už trvá 2 hodiny.
bude někdy sraz fanoušků, tak samozřejmě by mohl být sraz fanoušků, ale já se bojím, abych tam neseděl sám, hele, v té hospodě. Pač samozřejmě sraz bychom si asi udělali v hospodě, že? To je logicky. Tak to si podělal, ne, trošku. Ty bogoši, tohle je ale extrémní šílenství. On se prostě za mnou může otočit s tou svinskou palicí, nebo co to má. Oh, to si děláš zadek. 14 životů, to znamená můj konec asi. No jasně, protože on na vás došáhne přes celou tu arénu. Vidíte to? Hele, on umřel. A co je to tady ještě? Co to tady máš? Za humus? Já jsem přežil. Já to nechápu, jak jsem tohle udělal, dámy a pánové. Ale udělal jsem to. Uf. Tak teda teď. Klobouček, klobouček, ano. Ale bohužel je ještě druhé kolo. 12 nepřátel z 21 životy. Mám rád výzvy, no. Co vám na to mám říct? Oni mě otrávějí, no. Tak, hezké omráčinčko tady proběhlo. To si tak jako myslím, tak. Šup, ještě jednou. Ne. Tak, hezky, rozpadnout. Tak, tohle bylo dobrý. Ne, on mě vezme dozad. To je vogo, to ne. Tak pojď, ty půjdeš dolů, ty blbečku, jedem, pitomej. A je to tam. Naštěstí za každý kill dostávám 3 healy nahoru. Takže teď se to vyplatilo a odpovím si sám, ano, sekáček se bere jako sekera, takže fajn. To si děláš srandu, ne? Final Arena. Já myslel, že už je konec, ale... Jo, mám vás rád, uši. Ne, on po mně flusne, idiot. Ne. Zamítá se. Tak jo, lídek.
On mě prostě musí takhle buzerovat. Tak zhebněte. Nebraň se tomu, hochu. Ty vogo, pánové, ty mi dávaj. Já už ani nemluvím, ty jo, ani nedu tam. Teď to prosím nepodělej. Yes. Tak tohle bylo epesní. Doufám, že už nevymyslíš čtvrtý kolo, jinak já už nevím, co bych měl dělat. Já chci úplně neskutečný prachy za to, že jsem vyhrál. On mi dá jeden gold. Děláte si srandu. Tohle hra není normální. On mi... Já porazím asi 200 000 nepřátel a on mi dá jeden gold. Hoši, mě se chce brečet normálně, já budu brečet. To není normální. To odporuje zdravému rozumu. No jasně, teď mě ještě mě ober o 10 zdraví. Třeba o 30 zdraví mě ober. Mě vůbec nevadí. Jasný, klidně, piráty v pohodě. Ach jo, ty jo. Slevy na Steamu, hochu, jo, to je zlo každý léto, ale vždycky. Tak. Trik na mágii jsem říkal už minule. Je důležitý do něj nejdřív kopnout, abyste mu rozrušili štít a pak jsou úplně vyřízený. Oni jsou jako lehký, pokud se mezi sebou nezačnou domlouvat, doplňovat a pak jste vyřízený teprve. Takže tohle je v pohodě. Farmím karty, je to má největší slabina. jo. Ochu, je to špatný, no. Já jsem i dokonce přemýšlel, jestli nemám spíš streamovat jestli nemám streamovat tanky, protože jsem se bál, aby to náhodou neodpojovalo. Ne, další golemy ne. Aby mě to neodpojilo od Steamu, že jo, protože oni tam jsou fakt nějaký jako špatný dneska. Tak, je jenom jeden. Jednoho golema už jsme dali. Už jsme dali i dva golemy. Tak já doufám, že to bude bez nějakých větších problémů. A průtahů hlavně. Ne, ty vogo, on málem skočí na ty. Ne. Nazdar. Slabej golem, hoši, slabej golem tohle. Uf, ale nemáme žádné jídlo. Ono se to povedlo. Povedlo se. Token je můj. Nyníž mohu v klidu zemřít. To se mi snad... Ne snad, to se mi nikdy nepovedlo. Nádherné. Hned to otevři a vyndej z toho asi tak 3 kuřata. A rovnou pečený holub do úst bych prosil. Takže dobrý, otevřeno, pojď a dávej. Na goldy se vyprdni, dej mi... Ne, já nechci prachy. Já chci jídlo. Jak mám asi sníst peníze? Jsi normální. No... Takže, jako obvykle, Lexa končí vyhledovění. To je nádhera. Tak pojďme.
Zkusíme si King of Plague. Jo, podívejte, vidíte? Mám 100 goldů u sebe a mám... Já mám bohužel prokletí, že čím víc goldů u sebe mám, tím jsem pomalejší. Takže co se stalo? Jsem vyřízen. No jo, teď jo. On mě samozřejmě dobije těma jeho drápama, protože je to jeden z nejrychlejších bossů ve hře, takže... Tady už se nedalo nic moc dělat. Takže parto, prohlídneme, co mi přistálo v touknech a rozloučíme se pro dnešek. Tak, Kraken Kult, výborně, konečně poznáme legendárního Krakena. Tak, Apprentice, třetí úrovně, vůbec mě nezajímá. Ale máme tady 30 goldíků voničem, veterán ring, to by mohl být dobré, a krvavá aukce level 6. Od pana Minotaura jsme obdrželi samozřejmě novou Minotauří stezku. Ukaž. Oh, pozor, ale pozor. Ghost of the Sea. Parádička, piráti. Piráti mi přinesli 3 nové karty a z toho 2 jsou zakončené tokenem. To se mi líbí. Ta hra je plná překvapení. Ano, Summonet, výborně. Parádička, krásička. Já vám, parto, moc děkuju za sledování všem, co to se mnou vydrželi ty 2 hodiny dneska. No a... Co si budeme mluvat? Díky moc za sledování, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát nějaký ten lajčíček, komentujte, odebírejte, ale hlavně se bavte a někdy zase příště u téhle nebo jiné hry. Čau, dobrou noc a ať tam nemáte bouřku jako teď tady. Díky, čau.